Ahoj, vítám vás u nového videa a dneska si budeme povídat o tom, jak mi před pár týdny ukradli Facebookový účet. Nevím, jestli jste to zaregistrovali, pravděpodobně některý z mých známých jo, a tímto se jim ještě jednou omlouvám za to, že jsem jim psal fakt divný zprávy v azbuce, ale nepsal jsem to já, jak už teda dneska doufám víte, protože jsem se všem musel ještě osobně omluvit. Shodou okolností jsem před pár týdny, nebo před pár možná už snad měsíci dostal e-mail od firmy Kaspersky Internet Security s tím, jestli bych nechtěl udělat promo na jejich produkt. A já jsem strašně dlouho přemýšlel, několik týdnů, jestli to mám vzít, jestli to mám udělat, jak to udělat a upřímně jsem vůbec nevěděl, co točit. Vůbec jsem nevěděl, furt jsem přemýšlel nad tím, jak to pojmout to video, aby to zase pro vás bylo zábavné, aby to bylo funny, aby to dávalo smysl, aby to mělo nějakou hodnotu. A nemohl jsem na to přijít a pak jsem se jednou krásného dne šel připojit na Facebook a ejhle, zjistil jsem, že jsem mým jménem, nevím, jak je to možný, psal několika mým známým nějaký divný zprávy, já jsem si je radši ani nečet, hned jsem to nějak smazal, změnil jsem si heslo a doufám, že už se mi tohle to nikdy nestane. A musím říct to, že z toho důvodu právě točím i tady to video. Vlastně vůbec nevím, jak se to stalo, protože si na svoje soukromí a na to, abych náhodou neklikl na něco špatného, nebo neotevřel špatný e-mail, nebo se nepřihlásil na nějakou nestandardní Wi-Fi, která by měla divno název a podobné věci, nikde nezdílím svoje data. Fakt si myslím, že jsem na tohle docela možná až přeopatrný, jo? Jsem na to hodně opatrný a přesto se někomu povedlo, reálně vůbec nevím jak, dostat se do mýho účtu. Nevím, jak se to mohlo stát. Je možný, že jsem třeba byl přihlášený na svém notebooku a třeba paní Pedrová, jo, byl jsem přihlášený na Facebooku, na našem domácím notebooku a třeba paní Pedrová na něco klikla. Já nevím, na jaký odkaz si někdo poslal jako mým jménem. Vůbec netuším, možná se to mohlo stát takhle, ale každopádně mě to hrozně vyděsilo. A právě na ten popud jsem hrozně rád, že se mi zrovna ozvali tady z té firmy. Teď tady ten produkt zkouším. Ještě vám nemůžu úplně říct, jestli funguje na 100%, jak to funguje, ale věřím, že to 100% bude lepší, než kdybych to používal. Díky tady tomu mému přístupu jsem vlastně nikdy nekladl důležitost na to mít pořádný antivirový program v kompu nebo v mobilu nebo v tabletu nebo na jakýmkoliv zařízení. A od tady té chvíle jsem si říkal, hej, tak pozor. Tak to se hodí tady ty dvě věci spojit to promo tady pro Kaspersky a spojit ten můj příběh. A vlastně i díky tomu, co se mi stalo, jsem si řekl, že bude asi dobrý. Když já, vemte si, kdyby mě někdo ukradl Facebook nebo mě kdyby někdo ukradl Instagram nebo YouTube, tak já jsem jako neříkám, já mám spoustu kontaktů, kterýma to asi dokážu nějakým způsobem jako vrátit, ale byl by to pro mě mega problém, asi teď to nemyslím blbě, ale asi větší než pro nějakého obyčejného smrtelníka, protože když by mi ukradl někdo Instagram přes 300 tisíci sledujícíma, nebo YouTube, kde mám bezmála ty krásy milion, dejme tomu, nebo přes 750 000, tak by to byl fakt mega průšvih. Proto jsem si říkal, že asi nebude od věci začít používat nějakou internetovou ochranu a proto jsem se rozhodnul právě v rámci té spolupráce začít používat tuhle tu věcičku. Jinak Kaspersky nabízí spoustu vrstev ochrany, ať už je to jenom zabezpečení nebo optimalizace výkonu, ale můžete si tady i chránit osobní údaje, ochranu identity, což by se zrovna mě hodilo. A další funkce můžete si zabezpečit hesla, úložiště, rodičovská kontrola, každý si může vybrat cokoliv by se mu hodilo a cokoliv potřebuje. Pokud byste si chtěli zjistit nějaký detailní informace nebo si případně objednat taky nějaký internetový antivir nebo ochranu, tak můžete kliknout dole do popisku videa, kde máte link a máte tam rovnou připravenou i slevu 30% na nákup tady té licence, takže 100% link v popisku videa, můžete na ně kliknout, podívat se, projít si to, zjistit, co by vám vyhovovalo. A taky mám pro vás připravenou soutěž, protože jsem dostal ne jednu tady tu krabičku, a dostal jsem hned tři, takže o jednu takovouhle krabici, o jednu takovouhle multi-device premium ochranu vašeho osobního počítače si zahrajeme tady v tomhletom videu a jednu soutěž ještě o tu druhou krabici, která mi zbyde, tak udělám na Instagramu, takže pokud chcete, můžete vyzkoušet štěstí i tady pod videem, i u fotky na Instagramu a stačí jenom dolů do komentáře napsat klasicky, proč zrovna vy byste to měli vyhrát, na co byste to použili, proč byste to použili, jestli jste vy měli třeba nějaký problém, tak je to by mě hodně zajímalo, jestli vám někdy někdo takhle ukradl nebo hacknul účet. A stejně tak můžete teď hned jít na můj Instagram, který najdete dole v popisku videa, instagram.com/pedrosgame, všechno mám pedrosgame, je to jednoduchý. Už teď by tam měla být fotka taky ve spojení tady s tím promem na tady ten produkt a můžete tam taky se zúčastnit soutěže a případně taky zkusit štěstí i tam, takže máte dvě šance a pokud byste náhodou nevyhráli, tak říkám, zkuste to zvážit, projděte si to, určitě si myslím, že je to lepší než nebýt nic, já jsem se trošku poučil tímhletím a myslím si, že jedna věc je být opatrný, neklikat na nic, dávat si na to pozor a druhá věc je mít to stejně pojištěný. Beru to jako takovou pojistku, která vlastně mi v ničem neuškodí a můžeme jenom pomoct. Takže to už bude pro dnešní video všechno. Mega moc děkuju za zhlédnutí. Pokud se vám líbilo, určitě dejte like. Mrkněte se do toho popisku, tam máte všechno, napište nějaký koment, můžete se mrknout na Instagram a vidíme se u nějakého příštího videa. A hezkýho Silvestra, zítra mimochodem vyjde special video. Čus!